Hi there, my dear English hackers, já jsem Market a v tomhle videu se společně naučíme 10 užitečných výrazů se slovesem take. Sloveso take určitě znáte a používáte, ale znáte také výrazy, kolokace a fráze, které tohle sloveso obsahují? Pojďme se naučit 10 z nich. Schválně, kolik z nich budete znát. Pojďme na to! A začneme zlehka u výrazu, který určitě znáte. Take a shower. To znamená dát si sprchu, osprchovat se. Proč se pozastavuju u něčeho tak jednoduchého? A často mi píšete, jaký je rozdíl mezi take a shower a have a shower. Tak se na to podíváme tady. Znamená to úplně to stejné, dát si sprchu, osprchovat se. Jediný rozdíl je v tom, že take a shower je typičtější pro americkou angličtinu, kdežto have a shower se daleko častěji používá v britské angličtině. A to je celý rozdíl. Takže you should take a shower, you stink. Nebo you should have a shower, you stink. Měl by si zdát sprchu, smrdíš. A u hygieny ještě zůstaneme a podíváme se na výraz take a bath. To určitě znáte, znamená to dát si koupel, vykoupat se, napustit si vanu. Take a bath. A stejně jako u té sprchy, tady máme dvě varianty. Take a bath, americká angličtina. Have a bath, britská angličtina. I love taking a bubble bath after a long day at work. Nebo I love having a bubble bath after a long day at work. Zbožňuju a bublinkovou koupel, nebo zbožňuju dát si bublinkovou koupel po dlouhém dni v práci. A u take a bath ještě chvíli zůstaneme, protože take a bath je také takový idiom, fráze, která se používá spíše v neformálních situacích a znamená to utrpět velkou finanční ztrátu, přijít o hodně peněz. Například, so many inexperienced investors take a bath on the wrong investment. Tolik neskušených investorů se spálí, ve smyslu přijde o hodně peněz, při nevhodné investici. So many inexperienced investors take a bath on the wrong investment. Takže take a bath, buď to se vykoupat, dát si koupel, anebo utrpět velkou finanční ztrátu. Další výraz je take place. Máme to tu place, nějaké místo. Čili když to přeložíme do slova, vzít si místo, zabrat místo. A v podstatě toto znamená take place, překládáme jako odehrát se, odehrávat se, uskutečnit se, konat se, ve smyslu kdy nebo kde. Takže svatba se konala v září, použili bychom take place. Nebo příběh se odehrává v Anglii v 19. století. Máme tu kdy v 19. století a kde v Anglii, použili bychom take place. The story takes place in England in the 19th century. Další výraz, take action. Co to znamená? A když se na to podíváme, tak tam máme to slovíčko action. Action je jedním z těch slovíček, které nám Čechům pletou hlavu. A často si myslíme, že to znamená akce ve smyslu sleva, ale to je špatně. Pokud by vás to zajímalo, podrobněji mám na to video, vyjede vám někde tady nahoře. O falešných přátelích, akce a action. Action totiž znamená nějaký čin, nějaký skutek, nějaké jednání. Čili něco, co my uděláme. Takže to take action znamená jednat, podniknout nějaké kroky, učinit nějaká opatření. Čili udělat něco, abychom dosáhli nějakého výsledku. Takže to take action. Například, we must take immediate action. It's not too late to make it right. Musíme okamžitě jednat. We must take immediate action. Ještě není pozdě, abychom to napravili. To take turns doing something. A v angličtině to slovíčko turn má spoustu významu. Jedním z nich je také, že je na někom řada. Například, it's my turn. Teď je řada na mě. It's my turn. Takže to take turns doing something
V podstatě znamená střídat se v něčem, dělat něco na střídačku. A když tam specifikujeme, v čem se střídáme, tak je tam často gerundium slovesa. Ingová koncovka u slovesa. To take turns doing something. Například, my wife and I take turns doing the dishes. Takže moje žena a já se v mytí nádobí střídáme. To take a message je výraz, který se vám bude hodit v pracovním prostředí. Představte si situaci, že jste v kanceláři, zazvoní telefon a na drátě je někdo, kdo chce mluvit s vaším šéfem. Váš šéf je ale momentálně na poradě a hovor nemůže přijmout. Tak se zeptáte, can I take a message? Can I take a message? Což v podstatě znamená, mám mu něco vyřídit? Mám od vás převzít vzkaz? Takže to take a message znamená od někoho přijmout nějakou zprávu a pak ji vyřídit příjemci. Can I take a message? Takže mám mu něco vyřídit? Mám mu něco vzkázat? Nebo také ten volající se může zeptat, can you take a message? Čili ten volající se ptá, můžu já předat zprávu vám a vy ji potom vyřídíte tomu šéfovi? Takže vyřídíte mu prosím ode mě vzkaz? Takhle bychom to asi nějak přeložili. Can you take a message? To take something for granted. Slovíčko granted znamená něco udělené někým, například nějakou asociací nebo vládou a podobně. Je to tedy něco, co je dané, co je garantované. Takže to take something for granted v podstatě znamená brát něco jako samozřejmost. A považovat něco za samozřejmé. V podstatě myslet si, že nám něco bude neustále k dispozici, kdykoliv si vzpomeneme. Například, you should never take your health for granted. On the contrary, you should take care of it. Svoje zdraví bys nikdy neměl považovat za samozřejmost. A naopak by ses o něj měl starat. You should never take your health for granted. Další výraz, to take advice. Slovíčko advice určitě znáte, znamená to rada nebo rady a pozor, je nepočitatelné. Takže žádné an advice nebo advices. To v angličtině nejde. To take advice tedy znamená v podstatě přijmout nějakou radu od někoho. Nechat si poradit, poslechnout někoho. To take advice. Například, he should have taken advice from his accountant. Now he's in trouble. Měl poslechnout svého účetního. Teď má potíže. He should have taken advice from his accountant. Now he's in trouble. Předposlední výraz. To take advantage of something nebo someone. Advantage znamená výhoda. Něco, co nám jde ku prospěchu. Takže to take advantage of something nebo someone znamená využít něco, využívat něco, anebo také zneužít něco, zneužívat něco. Může to být myšleno pozitivně. Například, we should take advantage of the warm weather and go for a hike. Měli bychom využít teplého počasí a jít na túru. Nebo to může být myšleno také negativně, že někoho využíváme ku svému prospěchu. Například, stop doing his homework for him. He's taken advantage of you. Přestaň za něj dělat jeho domácí úkoly. On tě využívá. A poslední výraz, který pro vás mám v tomhle videu, je to take part. Slovíčko part znamená součást, část něčeho. Takže to take part v podstatě znamená zúčastnit se, být něčeho součástí. Zúčastnit se, účastnit se něčeho. Například, how many countries took part in the Olympic Games in 2021? Kolik zemí se zúčastnilo olympijských her v roce 2021? To take part je v podstatě synonymum od to participate in something. A všimněte si, že v obou případech, když říkáme, čeho se účastníme, použijeme předložku in. How many countries took part in the Olympic Games in 2021? Nebo how many countries participated in the Olympic Games
in 2021. Tak jo, English Hackři, to bylo všech 10 výrazů se slovesem take. Napište mi dolů do komentářů, zda máte nějaké otázky a také, kolik z těch výrazů jste už znali a kolik pro vás bylo novinkou. Také mi dejte vědět, zda byste stáli o pokračování tohohle videa, protože takových užitečných výrazů se slovesem take je spousta a já myslím, že by se vám určitě mohly hodit, ale nechtěla jsem jich dát příliš mnoho do jednoho videa. Takže mi dejte vědět, jestli o takové video stojíte. Tady dole pod videem, jako vždycky, najdete odkaz na článek, kde je tohle všechno vypsané i s příklady. A také tam najdete odkaz na Memrise, kam mám slovní zásobu z tohohle videa nahraju i s výslovností. Já vám moc děkuji za sledování, mějte se prima a budu se těšit zase příště. See ya!